Jan Kovář a Tomáš Zohorna jako modelové? U reprezentace nic neobvyklého. Opory národního týmu si před švédskými hrami odskočili z ledu před objektiv fotoaparátu. Zvládnout museli focení pro partnera českého hokeje. Čekání na ideální nastavení světla a fotoaparátu je občas dlouhé. Je to ale ideální šance zeptat se, zda si pamatují na focení pro první občanku. Oba si vzpomněli a dokonce se v jedné věci zajímavě shodli. Měl jsem takový strašně dlouhý vlásky tam a pěkný svetřík. Bude to v 15 letech vlastně, takže to bude už asi 14 let, takže dlouho a myslím, že jsem nějaký dlouhý vlasy. Což bylo asi v té době trendem, že je dlouhý vlasy a asi i srandovní oblečení. Jan Kovář a Tomáš Zohorna žádní milovníci focení nejsou. V době, kdy mobil rovná se fotoaparát, toho za objektivem moc nepředvedli. Já vůbec nic nefotím, já jedu na dovolenou a nemám skoro žádnou fotku z toho, takže já nejsem fotograf. Tak díky tomu, že to je v tom telefonu, tak člověk občas něco i fotí, ale o to asi moje přítelkyně, která prostě fotí většinu a já pak jenom mažu. Jinak ale hokejisté jsou na podobná focení zvyklí. V klubech se fotí na vizitky i na kalendáře. Dělal se v Rusku a to byly vlastně jenom fotky z zápasu, takže my jsme přímo nedělali žádný modely. V Rusku vlastně jenom před sezonou, tak máme takový focení jenom jakoby vlastně na kosku nad ledem a pro novináře, jinak tam žádný focení neprobíhá. Jak to dvojice Kovář Zohorna na focení zvládla, se fanoušci dozví už brzy. Na tváře obou útočníků a jejich společné foto s hokejovým fandou narazí skoro na každém kroku. Vlastně fotíme dneska hokejový vizuál na Plzner Rukojeld, což je vlastně oficiální partner hokejové reprezentace. A vlastně tu svatou trojici, jak jste to hezky nazval, pak uvidíme na vizuálech v hospodách, kdy vlastně máme zapojený 2600 hospod, kde fanoušci budou moct koukat na zápasy národního týmu v průběhu světového šampionátu. A uvidějí vlastně tady ten vizuál nebo tu fotku, kterou fotíme, taky v ulicích, na billboardech, bigboardech a dalších formátech. A samozřejmě hlavně ty mladší se s tou fotkou potom potkají i v digitálním prostředí, na Facebooku, na YouTube a podobně.